násobení číslem 7, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Takovouhle tabulku už jsme viděli několikrát a myslím si, že víte, co budeme dělat, když je tady napsáno o 7 více. Nebudu napovídat. Zde je 7 krát více. Takže já si vezmu první sloupeček. 10, které číslo je o 7 větší? Napovídáte mě 17, správně. 10 plus 7 rovná se 17. Které číslo je 7 krát větší než 10? 70. 10 krát 7 rovná se 70. Takže já jenom budu ukazovat a vy říkejte, jaký výsledek tam bude a já to za chvíli vždycky řeknu. Takže jedeme sloupeček 3. Sem patří 10. 3 plus 7. Sem patří

5x7. A ještě jeden sloupeček. Zde bude 7. 0 plus 7 rovná se 7. A zde 0. 0x7 rovná se 7. Zbytek dopočítáte, protože víte, že tady o 7 zvětšujeme a zde vin musíme vynásobit 7. Takže fajn.